Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa a to u Vrepapu za měsíc říjen. Přímo se mi podařilo přečíst rekordních 10 knih, takže bude o čem povídat a vzhledem k tomu, že jich je takovýhle počet, rozhodla jsem se, že to video rozdělím na dvě části. Tohle bude první, ve kterým vám představím prvních 5 a v té druhé části, ve videu, které bude následovat v blízké době, hned za tímto, tak vám představím ten zbytek, těch zbylých 5. Rozhodla jsem se to takhle udělat, protože tento měsíc jsem přečetla zatím tu nejlepší knížku tohohle roku, aspoň za mě, potom dalších pár úžasných knížek a i nějaké ty hodně špatné, o kterých bych se chtěla rozpovídat v tom smyslu, proč se jim třeba být vámi vyhnout. Takže já doufám, že si tohle video i to následující užijete a pojďme se vrhnout rovnou na to. Jako první mám tady knížku ze série, která se tady u mě pravidelně objevuje každý měsíc a to jsou Bridgertonovy. Tentokrát mám tady ale prequel a to čtvrtý prequel. Tohle knížka, která u nás v češtině vychází poprvé. Celkově tato prequelová série má 4 díly a tenhle ten čtvrtý právě tentokrát vyšel poprvé a ty první 3 prequely by měly v následujících měsících vycházet z této reedici, aby krásně ladily k té původní sérii, která teď nově vychází, tak i právě teďka k tomuhle čtvrtému prequelu. Jak jsem se dozvěděla, tak tady ty prequely vypráví o rodině Bridgertonových, když byl vlastně mladý tatínek Anthonyho, Daphne, Benedikta a takhle. A třeba tenhle ten díl vypráví o jeho nejmladší sestře, Georgianě, která je vlastně tetou Anthonyho, Daphne a všech těch sourozenců. Skandál na spadnutí se to jmenuje proto, že hlavní hrdinka, teda Georgiana Bridgertonová, má totálně pošramocenou pověst. Stalo se jí totiž to, že jí unesl jeden její nápadník a ona mu teda jako utekla, jenže strávila s ním nějakou dobu. Strávila prostě několik hodin bez garde dámy s cizím mužem a tím pádem celá smetánka si myslí, že byla zneuctěna, že teďka už se nemůže provdat a ona tím pádem přichází o všechny svoje nápadníky. Ona je z toho docela v troskách, protože Georgiana nechápe, jak to, že když nic špatného neudělala, tak ona má totálně zničený život a ten její únosce je vlastně ještě za hrdinu, co se mu to jako povedlo, nebo za frajera, co vlastně zvládnul unést ženu a ona tomu prostě nerozumí. A vzhledem k tomu, že opravdu je na tom společensky špatně, tak se do toho vloží její kmotr, hrabě Rokesby, což je vlastně otec rodiny Rokesbyů, což jsou nejlepší kamarádi rodiny Bridgertonových. Máme tady prostě dvě rodiny, Bridgertonové a Rokesbyové, a oni se tam i tak jako dost párou, to je právě v těchto těch předchozích prequelech. A on zavolá svého nejmladšího syna Nikolase do Londýna a řekne mu, že chce, aby si vzal Georgianu za ženu. Nikolas to odmítne hned a říká mu jakože proč, protože Georgianu prostě považuje za něco jako sestru, oni si jako malí spolu hrávali a on nikdy jako na ní nekoukal z takového jako mileneckého pohledu, jakože by si někdy vůbec jako randil, to vůbec nenapadlo. Jenže vzhledem k tomu, že Georgiana má opravdu tu pověst pošramocenou, tak se spolu dohodnou, že teda uzavřou sňatek z rozumu a vemou se. Odjíždějí spolu bydlet pryč, protože Nikolas studuje medicínu a ona teda se s ním stěhuje. A tohle bylo naprosto nádherný. Tenhle ten prequel totiž ukazuje, jak se z přátelství a sňatku z rozumu postupně pomalými krůčky stává něco nádherného, něco romantického a něco fakt jako krásného. Georgiana a Nikola jsou skvělé postavy, které já jsem od začátku si zamilovala. Georgiana je skvělá v tom, že ona se hodně zamýšlí nad různými věcmi, je na svoji dobu hodně feministická a emancipovaná a zamýšlí se nad věcmi, jako proč žena nemůže studovat, proč si nemůže pronajmout byt bez toho, aniž by to manžel schválil, proč když je unesena, tak je to vlastně její chyba a ne vina toho muže. A těchto otázek je tam spoustu, co ona si klade a je to fakt jako skvěle. Ukazuje to prostě na to, že tenkrát ženy byly na úplně jiné úrovni, než jsou dnes. Co se týče Nikolase, tak ten mě bavil hodně proto, že byl zatím ze všech těch mužů, co jsem četla, jako v té sérii Bridgertonů, tak byl jediný, který nebyl nějak jako majetnický, nějaký žádný macho, byl prostě v pohodě, byl zlatý, hodný a respektoval tu Georgianu, i když měla třeba nějaké ty emancipovanější myšlenky. Navíc on je medic, studuje tam medicínu někdy v tom 18. století
a bylo hrozně super sledovat to, jak se tenkrát učili medici a co třeba doktoři používali za metody, které se už dnes jako nepoužívají, takže mě jako medičku to bavilo hrozně jako číst. A navíc mě bavila ta Georgiana, která, ač nemohla jako žena studovat, tak se o to hrozně zajímala, brala Nikolasovi ty knížky, půjčovala si je od něho a snažila se vlastně co nejvíc toho naučit, i když jako sama studovat nemohla. Takže mě tenhle prequel bavil neskutečně moc a jak říkám, hrozně sympatické postavy, nádherná, pomalá romantická linka od přátelství k lásce a bylo to fakt nádherný. Jako vlastně se tam v celku nic nestalo, vím, že se na to spoustu lidí stěžovalo, že vlastně se tam nic nestane, ale že je to krásný, protože fakt je to takový roztomilý, takže já vám tohle moc doporučuju a možná bych vám doporučila si počkat, až vyjdou ty všechny prequely a pak si je přečíst v pořadí, protože já jsem se osobně dost ztrácela v těch sourozencích Rokesbyů i Bridgertonových, jak se tam vlastně párovali a tak, protože to tam vždycky tak bylo jako zmíněno a jak jsem nečetla ty předchozí díly, tak jsem moc netušila. Ale jinak jsem si to neskutečně užila a moc děkuju knihkupectví Luxor a knižnímu klubu za zaslání. Jako další jsem přečetla takovou útlou knížečku In Czechia We Don't Say, což můžete určitě všichni znát z Instagramu, byl to takový projekt, nebo stále je, který vlastně zveřejňoval větičky a krátké takové jako citáty, co my v Česku říkáme oproti třeba jiným zemím a co je takové vtipné. A já vám tady dám nějaký příklad. In Czechia we don't say racist, we say fanoušek Ortelu and I think that's beautiful. A prostě celá knížečka je vlastně o tom, že tam máte ty hlášky a věty, které se objevily už na tom Instagramu. Takže tahle ta knížečka to spíš tak jako vzala z toho Instagramu a takhle to jako sjednotila. Neřekla bych, že byla úplně potřeba dělat na to knížečka, tohle je zrovna věc, u které bych klidně řekla, že může zůstat na internetu, což já úplně často neříkám, protože když jsou nějaké komiksy nebo třeba terapie s dílením se mi líbila moc a vím, že spoustu lidí nemá rádo, ale tady to bylo takové, jako že jsem to přečetla, že jsem se u toho hrozně nasmála, jsem si jistá, že třeba ještě někdy se k tomu vrátím, že se mi to třeba čte líp než na tom Instagramu, že se u toho zasněju, ale že tam nějaká ta větší přidaná hodnota nebyla. Myslím si, že to může být jako fajn nějaký vtipný dáreček, že to někomu prostě dáte k narozkám a k tomu, nevím, flašku nebo něco takového, ale že to není asi nic, co byste nutně v knihovničce potřebovali. Přesto jsem se u toho nasmála, hvězdičkama to hodnotit nebudu, protože není to prostě beletrie nebo něco klasického, je to fakt takové jako citáty, větičky a tak, takže no, tomu asi víc už nemám co dodat, ale jako užila jsem si to. Přesto pokud si chcete udělat představu o tom, jak to vypadá, koukněte určitě nejdřív na ten Instagramový účet, ať přesně víte, do čeho jdete. Jinak za knihu moc děkuju Albatros Media. Tak a teď bych vám ráda představila knížku, která je zatím nejlepší, jakou jsem tenhle rok přečetla. Jedná se o Neviditelný život Eddie LaRue od Viktorie Švabové. Tohle je knížka, která od té doby, co vyšla v originále, všemi opěvovaná. Vím, že ji spoustu lidí četlo v originále už i tady v Česku, ještě předtím, než vyšla. A jakmile vyšla v překladu, tak jsme se na ní všichni sesypali knihomolové a chtěli jsme si ji rychle přečíst. A já jsem na ní zatím neviděla jedinou negativní recenzi. A i já vám teď musím říct, že je naprosto, naprosto bombastická. A dneska bych vás tady chtěla přesvědčit, ať si ji pořídíte. To je vlastně cíl tohohle videa, abych vás hlavně nalákala na tuhle knížku. Tahle knížka má naprosto geniální, originální a naprosto skvělý nápad a námět. Vypráví o dívce Eddie LaRue, která žije v 18. století, 1714, v jedné malé francouzské vesnici a ona je jiná než ostatní dívky. Ona chce cestovat, nechce se vdát a mít děti, chce prostě poznávat svět a nechce se někde jenom usadit. Jenže když jí je mám pocit 22 let, tak se jí rodiče rozhodnou provdat za muže, kterého ona nemiluje, nechce si ho vzít. A tak ze zoufalosti prchá a začne se modlit k bohům, aby jí pomohli. Jenže se objeví ďábel, jeden z takových, jako, nebo on je tady podle mě zobrazovaný jako ďábel, je to tady jakože jeden takový temný bůh. A on jí teda řekne, že s ní uzavře dohodu a ptá se jí teda, co by chtěla. A ona říká, že by chtěla být svobodná. A on jí to teda dá, Eddie dostane svobodu a dokonce k tomu dostane i nesmrtelnost, ale to všechno zaplatí obrovskou daní a to, že od té doby si nikdo nemůže zapamatovat a ona na světě nemůže nechat jakoukoliv stopu. Ona se třeba s někým baví,
on se ten člověk otočí, pak se otočí zpátky a vůbec neví, kdo Eddie je, nepamatuje si ji, nebo před ní zavře dveře a zapomene na ní. Čili Eddie nikomu nemůže utkvět v paměti, nemůže třeba si rozdělat oheň, nemůže něco někam vyřezat, nemůže nic napsat a prostě fakt na tom světě nezanechává žádné stopy. Co mě nejvíc dostalo je, že ona si vlastně nemůže sehnat práci, nemůže si sehnat bydlení, nemá nikoho blízkého a to je na její psychiku a na to, jak se cítí, hrozně jako těžké a náročné. Přesto ona se tak nějak jako protlouká světem přes 300 let a v roce 2014 v New Yorku přijde do jednoho knihkupectví, kde potkává kluka Henryho, který je první, kdo si ji za těch 300 let zapamatuje a ví, kdo je, i když se tam vrátí o den později. A Eddie chce zjistit, proč najednou se objevil kluk, který si jako první dokáže zapamatovat a kde se vlastně stala chyba a co je ten Henry doopravdy zač. Tato knížka je fakt tak neskutečně nádherná. Má úžasný jazyk, který úplně jako hladí po duši, který prostě si vychutnáváte. Já jsem to četla hodně pomalinku, protože jsem si fakt užívala každou větu. Máte tam krásně rozebranou psychologii postav. Tato knížka není o akci, není ani tolik o velkých zvratech, i když tam jich je hned několik, které mě jako fakt dostaly a odvařily. Tak spíš je o takovém tom, jakože vy sledujete, jaké všechny věci a situace nechávají na lidech šrámy, co všechno si musí ta Eddie zažít a co vlastně všechno jako vyměnila za to, aby mohla být nesmrtelná a svobodná a fakt to jako drásá srdce. Vy pro ty postavy budete dýchat, vy je budete milovat, Henry a Eddie vám přirostou k srdci a budete se občas cítit opravdu jako zoufale kvůli té Eddie i kvůli Henrymu a budete to milovat, to vám přísahám. Mě nejvíc na tom bavila ta dohoda s ďáblem. Já miluju filmy, kde je nějaká dohoda s ďáblem, v knížkách mi to přijde, že moc není. Pokud víte nějakou knížku, kde je jako smlouvat s ďáblem, tak budu moc ráda, když mi ji doporučíte, nebo i film, třeba nějaký, který jsem ještě neviděla, i když já jsem jich fakt viděla s tím hodně, tak budu fakt moc ráda, já to miluju. A tady se mi i hodně líbilo, jak se vyvíjel vztah vlastně Eddie a samotného ďábla Lucifera, nebo jak to říct. Od takových těch dvou lidí, co spolu jenom uzavřeli smlouvu, až do lidí, kteří se fakt znají 300 let a vědí o sobě spoustu věcí. To bylo jako skvělý, jak se prostě tak určitým způsobem poznávali. A jako bylo to hodně dobrý. Já prostě si myslím, že tohleto tenhle rok nic jen tak nepředčí. Co se týká konce, tak ten konec, já jsem začala tak jako tušit, že to tak bude. Říkala jsem si, jo, to by se mohlo stát tohle, prosím, ať se to nestane. Tak asi 70, možná 100 stránek před koncem. A pak, když se to stalo, tak já jsem jenom byla, ne, prosím, ne. A potom jsem byla za ten konec ráda. Jsem ráda, jak to dopadlo a skončilo to fakt jako dobře. Autorka to skvěle vymyslela. Ale prostě je to takový, jakože vás to dostane, i když jo, poslední věta nebo poslední stránka byla naprosto skvělá a prostě jo. Tohle bylo fakt skvělé uzavření a já té knížce nemám absolutně co vytknout. Vlastně jo, jedna věc, jedna jediná věc, já jsem se snažila najít na tom nějakou chybu, je, že se ta obálka hrozně moc jako špiní, mastní a že by se to zasloužilo prostě hardback. Tohle je tak skvělá a úžasná knížka, já nevím, proč nemá hardback. Jako ta modrá ořízka je nádherná. Ta obálka je boží, ale prostě zasloužilo by si to pevnou vazbu, protože i ty stránky jsou takové jemné a může se to trhat. Jo, a ještě jsem zapomněla jednu věc na téhle knížce vyzdvihnout. Hrozně se mi líbilo, jak Eddie se snažila po sobě na tom světě něco zanechat, i když nemohla sama ona tam nechat nějakou stopu, tak vlastně se snažila sebe nějak jako předat třeba do umění, do hudby a vy se tam různě jako se setkávali v průběhu té knihy, jako že byl nějaký obraz, že jo, kdo a kdo namaloval a že tam se objevila jako neznámá žena, která měla třeba rozmazaný obličej a tak, což bylo skvělé. A ještě se mi líbilo, že tam bylo spoustu známých osobností a la Beethoven a takový, kteří vlastně uzavřeli dohodu s ďáblem a pak tam vlastně se ten ďábel s nimi nějak jako jednal nebo tak, což bylo taky hodně dobrý. Takže já autorce tleskám za tohle dílo. 5 hvězdiček z 5 a tohle si prosím přečtěte. Já vím už teď, že si potřebuji od autorky přečíst i její další knížky, protože to bylo fakt veledílo a jestli její ostatní knížky jsou tak skvělé jako tohle, tak prostě to potřebuji číst. Budu ráda, pokud se od autorky něco četli, jestli mi doporučíte nějakou její knížku, kterou bych měla navázat
ale nevím, jestli něco předčí tuhletu, protože tohle nasadilo u mě laťku hodně vysoko. A já fakt doufám, že si ji pořídíte a přečtete. Jako další tady mám knížku Zachraň od Monica Stone, což je autorka, kterou můžete znát jako autorku série Znovu, jak je začít znovu, věřit znovu, snít znovu, kterou jsem nedávno dočetla. Na celou tu její sérii jsem natáčela video, takže kdybyste měli zájem, můžete se podívat, tam jsem to tak každý díl jako zhrnovala. No a na tuhle jsem se velmi těšila, jak už kvůli té nádherné české i vlastně zahraniční válce, ty se opravdu povedly. A taky hlavně kvůli tomu, že Mona Kasten píše opravdu takové jako hezké romantiky, které prostě jsou skvělé na odpočinutí a někdy do nich přidá i něco víc, což mě fakt baví. Co mě na téhle sérii, která bude trilogie, překvapilo je, že se odehrává v Anglii, na rozdíl od série Znovu, která se odehrává v Americe, a že se to odehrává na střední škole a série Znovu se odehrává na vysoké škole, takže autorka úplně změnila celkově prostředí. Máme tady prostředí luxusní školy Maxton Hall, kde sledujeme naši hlavní hrdinku Ruby, která pochází z takové jako chudší rodiny, nebo nechci říct úplně chudší, ale oproti svým spolužákům nepochází z takových těch bohatých rodin, co vlastní fabriky, drahé firmy a prostě všechno. Přesto Ruby je hodně cílevědomá, je hodně šikovná, snaží se prostě mít samé jedničky, aby se dostala na Oxford. Je taková jako, že si všechno prostě lepíkuje, píše si to-do listy. Moc se mi jako v tomhletom líbila, že byla taková, že si udržovala prostě ten systém, aby měla všechno splněné do puntíku a fakt jako byla šikovná a dělala prostě všechno pro to, aby mezi ty své spolužáky zapadla. Jenže jednoho dne ona uvidí něco, co úplně jako vidět neměla a to se týká jedné její spolužačky. A ta spolužačka se bojí, že Ruby to někomu vykecá a ta spolužačka by z toho víceméně měla docela velký problém. A tak si na Ruby zasedne bratr té její spolužačky, James, a začne jí jako určitým způsobem, nechci říct úplně vyhrožovat, ale prostě řekne jí, že si na ní bude dávat pozor, že prostě nechce, aby o tom mluvila a tak. A tady se teda rozjíždí příběh, kdy my máme jako hate love romantiku, kdy to začalo tím, že jí ten James jako vyhrožoval trošku, že prostě jí bude hlídat a aby nic neprozradila, až k tomu, kdy se s Ruby začínají určitým způsobem zbližovat. No, jsem z téhle knížky docela taková jako rozpačitá, musím říct, že se mi líbila, to ano, ale série Znovu se mi líbila o něco víc. My tady sledujeme puberťáky, takže máme tady určité to jejich pubertální chování. Navíc tam máme spoustu rozmazaných lidiček z té prestižní školy, které byste nejradši občas proflákli za to jejich chování. Na druhou stranu právě to prostředí té prestižní školy mě na tom hodně bavilo a bylo to něco originálnějšího do těch klasických young adult contemporary, kde prostě někdo chodí na obyčejnou americkou školu. Tady to bylo trošku něco jiného a to mě bavilo. Jak jsem řekla, hlavní hrdinka Ruby mě hodně bavila a i hlavní hrdina James mě jako docela bavil. Hlavně se mi na něm líbilo to, že on má od svých rodičů naplánovanou budoucnost, kterou však se vydávat nechce. A tak vlastně my se postupně dozvídáme, že to úplně není jeho sen a že by se chtěl vydat trošku jako jiným směrem, ale nemůže s tím úplně jako nic dělat. Takže celkově, mně se tohleto líbilo. Musím ale říct, že trošku je tam vyhrocená ta situace s tím, jako Ruby viděla něco velkého a to prostě jí úplně změní život. Podle té anotace to tak na mě působilo. Tady je napsáno, viděla, co neměla a její život se změnil. Přitom jako, já jsem čekala fakt, že tam uvidí nějakou jako vraždu nebo něco takového, jo? Ale to, co tam viděla, není nic velkého, ještě jak je to na konci tak jako rozebráno, tak fakt nejde o nic převratného. Ale jinak je to hodně fajn oddechová knížka, já jsem tam dala 3,5 hvězdičky z 5, zajímá mě, jak to bude dál, protože to skončilo takovým jako hodně otevřeným koncem. A jo, bavilo mě to. Jak říkám, myslím si, že jsou lepší knížky, tohle je skvělé na oddech, ale jako bavilo mě to a rozhodně se těším i právě na ty další díly a jsem zvědavá, jestli se už ten další díl nebude odehrávat právě na vysoké škole, protože i tady Ruby skládá vlastně přijímačky na Oxford, což je další zajímavá věc, tam sledovat nějaký ten pohovor, jak se tam dostávala a tak, ale jsem zvědavá, kam se to dál jako vyvine. Jinak za knihu moc děkuji knihám Dobrovským.
A poslední knížku, na kterou se dneska podíváme, jsou Přízraky noci od Kateřiny Ševčíkové. Což je knížka, která mě hrozně překvapila, když vycházela, protože autorku Kateřinu Ševčíkovou znám jak z Instagramu, tak jsme vlastně byli společně ambasadorky na jednom Humbug Festu. A když ona právě začala sdílet, že tato knížka vychází, tak já jsem byla hrozně překvapená, že jsem o tom ani nevěděla. A měla jsem hroznou radost, když jako někomu, koho znám, vyjde knížka. A tato měla, nebo má pojednávat o vlastně slovanské mytologii, což je něco, čemu já úplně jako perfektně nerozumím. Vždycky si vemu nějakou knížku, přečtu si to, ale úplně se v tom třeba neorientuju. Ale přesto mě tohle hrozně moc zajímalo, říkala jsem si, i je to docela jako tenionké, tak jsem to zkusila. A já vám, přátelé, říkám, já jsem z toho nadšená a tohle se mi moc líbilo. Tato knížka vypráví o princezně Ladě, která je zabita vládcem Dragovitem z jiného království, který unesl sestru. Ona vlastně jde tu sestru zachránit a on ji tam zabije. No a ona se tam objevuje smrtka, Morana, která princezně Ladě nabízí dohodu. Ona ji udělá nesmrtelnou za to, že princezna Lada půjde a Dragovita opravdu zabije. Bude mít spoustu životů, kolik bude potřebovat, jakoby, když to takhle shrnu jednoduše, ale musí ho prostě zabít. Ten nápad zní naprosto ohromně a k princezně Ladě se tam přidávají několik dalších jako lidiček, kteří jí s tímhletím jdou pomoct. Mě tato knížka hrozně připomínala 6 dran, protože máme tady nějaký jeden skoro nesplnitelný úkol a 4 hrdiny, kteří mají nějakou minulost, teď si něco zažívají, ale společně se spojí, aby ten úkol vlastně splnili a všichni mají určitě nějaký jako vztah a nenávistné postavení k tomu Dragovitovi a chtějí se právě pomstit. Mně se tohle líbilo kvůli tomu, že tahle knížka neměla absolutně jedinou hluchou pasáž. Já nemám ráda ty fantazy, které jako plynou takový, jako že se tam nic neděje. Že třeba vám jenom, nevím, 10 stránek něco popisují a nic. Tady se to nedělo. Tady to byla knížka nabitá akcí, u které jsem se ani vteřinku nenudila. Spoustu lidí jsem viděla, že se stěžuje na to, že je to kratiunká knížečka, že prostě měla být rozepsaná, že kdyby měla o 100 stránek více, je to lepší, že by to prostě bylo mnohem jako propracovanější, ale já nemůžu vůbec jako souhlasit. Já když jsem si ty recenze četla, tak jsem vůbec nechápala, protože mě se tahle knížka právě líbila tím, jak ona fakt byla našlapaná, jak ona jela, jak tam byla jako zakomponovaná všechna ta minulost těch hlavních hrdinů, jak tam byla ta psychologie postav, všechno. Mně se to naprosto líbilo. A konec mě fakt jako odvařil, byla jsem z něho smutná, bylo to takový, že mě to dostalo, nečekala jsem ho. A fakt jako hodně dobrý. Vlastně ta smlouva té Lady s tou Moranou je něco podobného jako smlouva s ďáblem, proto se mi to taky jako líbilo. A taky to mělo určité jako háčky a bylo to prostě skvělé. Já jsem téhle fantasy dala 4,5 hvězdičky z 5 a musím říct, že je to zatím nejlepší česká knížka s slovanskou mytologií, kterou jsem četla. Já jsem četla zatím Noci běsu, Kosti mraza a ještě podle mě něco, teď si nemůžu vybavit, ale tohle mi zatím přišlo jako fakt nejlepší. Doufám, že autorka napíše něco dalšího, protože mě to neskutečně moc bavilo. Takže pokud vás slovanská mytologie zajímá nebo chcete opravdu dobré a našlapané fantasy, tak Přízraky noci určitě zkuste. Já za knihu moc děkuju Albatros Media a fakt jsem na Katku pyšná, že tohle to vytvořila, protože mě se to neskutečně líbí a fakt nemůžu souhlasit s recenzema, že je to jako nepropracované nebo tak. Mě to fakt naprosto jako uhranulo a bylo to skvělé a neskutečně jsem si to užila a měla jsem to i rychle přečtené a prostě bylo to hodně užitý, takže děkuju za tuhle knížku, byla skvělá. To bylo teda všech 5 knížek, které jsem vám chtěla v tomhletom prvním videu představit. Jak říkám, nejlepší byl Neviditelný život Eddie LaRue. Přízraky noci si určitě přečtěte, pokud chcete něco skvělého českého autora, nějaké fakt našlapané fantasy. A doporučuji vám i prequel k Bridgertonovým, protože ten se opravdu povedl. To je za mě pro tuhle první část videa všechno, já se na vás budu těšit i u té druhé části a budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jestli jste nějakou z těchto knížek četli, jestli máte už za sebou přečtenou Eddie LaRue, napište mi určitě, jestli se vám tolik líbila jako mě, nebo co říkáte třeba na ty Přízraky noci, jestli jste je četli, jestli máte stejný názor jako já, nebo spíš jako ty ostatní recenzanti a já se teda budu těšit u příštího videa. Tak ahoj!